Ahoj, já jsem Vláďa z Minduku a dneska se společně podíváme na naši novou velkou hru Darwinovy cesty. Darwinovy cesty jsou krásná velkolepá hra pro opravdu náročné hráče. Zahrajete si ji v jednom až čtyřech, přičemž herní doba je přibližně 30 minut na hráče. Doporučený věk je tady 14+. Této hře se budete snažit objevit co nejvíce různých druhů zvířat, rostlin, dovést je do muzea a popsat je ve svých knihách. Pravidly se jedná o poměrně hutnou hru, která má opravdu hodně co nabídnout. No tak se pojďme podívat, co najdete uvnitř tady této krásné krabice a zároveň si vysvětlíme lehce, jak se hra hraje. Jak sami vidíte, krabice je plná až po okraj a my už jsme tady tuhle českou krabici hráli už předevčírem, tak to máme takhle krásně rozsáčkované. Nechybí tady nějaké mince a další žetony, ty si potom postupně ukážeme. To, co vám chci tady ale prvně ukázat, je tady herní deska. Herní deska je tady takového nezvyklého takřka čtvercového typu. Je oboustranná podle počtu hráčů. Na jedné straně je to pro 4 hráče, no a na druhé straně je to pro 1 až 3. Liší se to rozmístěním tady různých akčních polí. Zároveň zde nechybí ani hráčské desky. Každý z hráčů si vezme jednu celou takhle velkou desku a to je to, kde se bude odhrávat velká část tady hry. Každý má také takhle tady spoustu komponent, přičemž hlavní budou tady vaši vědečtí pracovníci, kteří vypadají takto. A ty právě budete posílat na hrací plán. Herně je to totiž worker placement, tedy budete umísťovat panáčky, abyste vykonali nějaké konkrétní akce. Poslední, co najdete uvnitř krabice, jsou tady pravidla. Ty jsou tady krásně napsaná, máte tady zde spoustu obrázků s příklady, vysvětlivkami, takže i když tady ta hra má poměrně hodně pravidel, tak se nemusíte bát, že by bylo nějak těžké do ní zaplout. Zároveň je tady poměrně jasná ikonografie, takže stačí si to jednou, dvakrát projít a už budete vždycky vědět, co máte dělat. Když se podíváme tady na tu desku, tak základem budou tady ty knihy. Na těch knihách jsou právě ta jednotlivá políčka, na které budete umisťovat vaše vědecké pracovníky. Já to zkusím takhle přiblížit. A zde vždycky je nějaká jedna kniha, na které jsou právě tady tyto základní políčka, na které vždycky, když dáte nějakého pracovníka, tak spustíte danou akci. Funguje to ale tak, že ten první hráč nic neplatí. Ale každý další, kdo tam půjde na tu knihu, včetně vás, musí zaplatit nějaké další peníze do banku. Takže to sice neplatíte ostatním hráčům, kteří tam šli před vámi, ale musíte počítat se zvýšenou cenou a tak ta hra tam přidává poměrně moc pěkný prvek interakce. Zároveň musíte dost plánovat, kam ostatní půjdou a kam chcete jít jako první. Tady v těchto akcích budete posílat dopisy, sbírat různé pečeti a také se budete vydávat na plavbu z vaší lodi a průzkum s vaším pracovníkem. To se odehrává tady na samostatné části desky, která je tady dole, kde každý z hráčů má tady svou loď, kterou umístí tady, já doufám, že to bude vidět na kameru, tady semka dolů a právě s tou lodí tady takhle bude putovat. Zároveň každý má tady takového průzkumníka, to je takový malinkatý panáček, a ten právě chodí tady takhle po ostrově a bude se snažit objevit právě ty nové druhy, které potom následně bude posílat tady semka do muzea. Tady ty druhy jsou vyobrazené tady takovými destičkami, které vždycky máte tady takový žeton, který budete sbírat právě tím průzkumem na ostrově a následně tady ten žeton umístíte do muzea. To je potom nějaká další akce a celé to funguje tak, že vy v momentě, kdy ten vzorek najdete, tak si ho umístíte tady na svou desku. A tady máte takhle označení jednotlivých těch vzorků, které se vám již podařilo objevit. No a potom v momentě, kdy máte třeba jeden nebo dva, které ještě nejsou v muzeu, tak ho tam právě můžete doručit. No a tam záleží docela dost i na pořadí, protože to určí, zda budete získávat peníze a nebo zda už popíšete i nějaké druhy, které ještě v tom muzeu jsou a podaří se vám publikovat nějaké knihy, protože ty knihy vám potom na konci hry mohou přinést poměrně dost prestiže vítězných bodů. To je to hlavní, o co se v této hře budete snažit. Zároveň se toho tady děje, ale samozřejmě mnohem více.
Tady ta hra je speciální v tom, že každý ten z vašich workerů, to vlastně vidíte tady, má nějaké specifické vlastnosti. Tady už máte přetištěnou jednu pečeť, která je zrovna fialová, žolíková. V průběhu hry vy se budete dávat právě další pečeti, které jsou tady 4 barev, vypadají takto. No a vy se budete dávat tady právě na ty jednotlivé pracovníky, tady takhle, a budete si tam skládat svou vlastní skladbu těch pečetí, protože vy je budete potřebovat. Tady každá ta akce totiž tady má natištěno, jakou barvu pečeti ten daný pracovník, kterého tam dáváte, musí zrovna svém řádku mít. Takže abych mohl získat další pečeti, musíte mít s pracovníkem, který tam má červenou pečeť. Na poslání dopisu, které vám potom můžou dát nějaké další příjmy na konci kola, zase musíte jít se žlutou, na plavbu lodí musíte jít s modrou, no a na průzkum pěšky po ostrově musíte jít se zelenou. No a když se podíváte, tak tady ty akce lze vylepšit tím, že hráči tam dají své čočky od dalekohledu a odemknou další políčka, což je mimochodem moc pěkný prvek tady této hry, kdy vy budete postupně vylepšovat. Za to, že ty akce vylepšíte, tak získáte nějaké bonusy a zároveň vám a budete získávat potom bonusy v průběhu hry od banky, která konkrétně mince. No a když se podíváte, tak ty vylepšené akce už často vyžadují třeba 2 nebo 3 pečeti té jedné barvy. No takže se ty pracovníky budete muset vylepšovat. Zároveň tady ty pečeti od vás budou vyžadovat tady konkrétní postavy, které budete mít. Vždycky každý z hráčů má 3. No a tady každá ta postava, abyste ji splnili její podmínku, tak musíte mít vlastně tolik pečetí, kolik je tam vyobrazeno přesně tady těch konkrétních. Tady třeba pro tuhle musíte mít 3 modré, 1 červenou a 1 zelenou. Jedná se tak o moc pěknou mechaniku, kde vy si musíte vlastně tady dokupovat tady ty pečeti a musíte hodně plánovat, co vlastně v té hře budete chtít dělat. Zároveň čím více těch pečetí máte, tím ti vaši pracovníci jsou lepší. Můžou se tady dostat na stříbrnou a dokonce i zlatou úroveň, která vám pak budou přinášet ještě více možností při provádění jednotlivých akcí. Moc pěkné je tady v této hře také to, že když se podíváte, tak zde máte tady jednu celou velkou knihu, která je prázdná. Vy zde totiž si v průběhu setupu semka nalosujete 6 akcí, které sem zdáte. Takže vlastně každá ta hra bude úplně jiná i podle toho, jaké tady ty akce si tam nalosujete. Zároveň hra se hraje na 5 kol, které jsou znázorněny tady dole, já to tady ukážu. A na konci každého toho kola bude jiná bodovací podmínka. A zase, těch bodovacích podmínek je tady poměrně velký štos. Tady vám je zkusím ukázat. V každé hře se budete snažit o trošku něco jiného. Tady třeba můžete bodovat, kolik máte modrých pečetí u všech svých vědeckých pracovníků. Tady se budete bodovat, pokud jste poslali dostatek dopisů, tak vlastně za každý prázdný sloupeček, protože tam máte 3 sloupečky známek, které postupně čerpáte. Tady vám to bude bodovat nějaké konkrétní vzorky, které jste našli. To jsou konkrétně nějaké skameněliny. A těch budovaček je tady poměrně hodně, takže jak jsem již říkal, ta hra bude pokaždé jiná. Stejně jako je tady třeba poměrně velké množství těch dopisů, kam budete dávat známky a které vám právě přináší ty bonusy na konci kola. V průběhu hry se také budete snažit splnit tady nějaké úkoly, ty jsou tady dvojího typu. A je tady poměrně dost velké množství. No a tady ty úkoly, které se budete snažit splnit, si budete zase dávat tedy na horní desku vaši hráčskou a to vám odemkne další bonusy v průběhu hraní, to znamená třeba nějakou slevu, pokud jdete tam, kde už nějací další hráči jsou, no a nebo vám to také přinese body na konci hry. No a to je vše. Ve hře Darwinovy cesty se budete snažit prozkoumat Galapágy, objevovat nové vzorky, dávat do muzeí, psát o tom knihy a zároveň být lepší než všichni ostatní hráči u stolu. Jedná se o opravdu zajímavý worker placement, který používá dost neobvyklé a netradiční prvky, jako už třeba vylepšování těch vašich pracovníků, práci s těma akcemi, které vy si tady budete vylepšovat a přidávat nové a zároveň a i to třeba, jak tady funguje to bodování a všechno, z toho dělá poměrně netradiční, ale opravdu zajímavou kombinaci, která zaujme si myslím opravdu hodně takových hráčů, kteří mají rádi opravdu takové hutné hry.
Darwinovy cesty budou vycházet už tento rok, přibližně v listopadu, takže pokud vás tady tato krásná nová hra zajímá, tak se nezapomeňte mrknout tady k vašemu oblíbenému prodejci s deskovými hrami, protože již brzo budeme spouštět předobjednávky. To je ze mě pro tentokrát vše, pokud se vám tady tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát palec nahoru, odběr, kliknout na zvoneček, ať vám neuteče naše další video a já se budu právě u některého takového těšit opět na viděnou. Mějte se krásně a hrajte hry. Ahoj!